dead venku. Monty. Tam je někdo, to skladu mám pocit. Jo, jo, na cestě. Lava. Škoda. Officer High Velocity. No. Má dva hity. Zkus to pushnout s tím paningem, zkus. No je venku vpravo. Zadněte mi destroyer. Ok. Tam střelíš do vzduchu, místo toho abys pushoval. Pojď, zvedni. Tam už nikdo není, ten tým je mrtvý. Okay. Vyleď se prosím tě a jdeme skanovat. Je to bílý teďka. Jdeme ven, asi to nestíháme. Vůz je bílej. Já mám furt oranž. Z jihu. Jsou u rampy, skoro. Hit přede mnou. Hit dva. Dead jedna. Dead druhá. Máš tam jenom jednoho, zůstaň tam nahoře, zkus ho dát. Zvedat. A tady mám trošku jiné problémy, chlapče. Tam máš nekro? To má zazvrání tady ten. Jsem ten jel, to ti přežiješ aj jedno HP. Máš na krasi, ne, že? Už jde další tým, musíme jít toho zabít a nemá něco udělat. Hit. Nedám to, nevím. Dead. Kdo má full HP? Máme všichni full HP? Já mám bar. Ok. Vyčistíme AIčka, než nás to znásilní tady. Nice. Je to oranžové furt. Zvedaj ho. Můžu tam hodit, nebo nemám. Mám. Okej, okay, házím dino. Je tady past. Ne, hit. Nade mnou nahoře jeden furt, já jdu na zeď. Brokovnice, pojďme se stáhnout, nechoďme dovnitř. Venku, dead. Máš firebombu? Jenom se musím hýlnout. Bacha na ten barrel, ve kterého dostojíš. Nahoře, nahoře! Nemůžu.
Ještě jeden čokl. Stojíš přímo vedle barelu, destroyere, prosím. Já se zbavím toho čokla. Běž tam zapalit toho, co jsme zabili. Ježiš, ještě jeden čokl. Očekujte revive z dálky. Já hlídám tu zeď. Už je 10 metrů ode mě vlevo. Přímo přede mnou. 6 metrů. Kopečkem. Střílejte do něj někdo. Vidím ho už. Já myslím sem. Myslím, že René jde ze severozápadu. Pořád vlevo ode mě 10 metrů. To nabejtím. Střílím, whatever. Hit, krvácí přede mnou. Dead. Druhý bude někde tam. Stahuju se. Nevím, neslyším to druhého, možná šel hodně doleva někde. Tady je to bílý. Vidím ho, tam je v kopcích a míří na mě. Hit, krvácí možná. Doprava. Já zabil za kopec tam. Přímo přede mnou kopec. Okay. Nevidím kde je. Přímo v mojem kopci jeden, no někde. Vlevo. Hit do něčeho, nevím. Přímo přede mnou. Hit, krvácí, vlevo. Já taky krvácím. Hit, jenom jeden žije. Zvedněte mi, jeden žije v dálce, lemat. Řezník. Schovej se. Lemat, řezník. Já všichni oši, všichni tři. Levo, teda vpravo. Hit. Krvácí, vlevo, blízko. Nahoře mezi náma. Hit, krvácí, blízko. Za mnou přímo. Dál mě, pojďte ho dát pro boha hoši. Hež. Zadní mě, ježišmarja, co se tu děje za soši. Já jsem byl flash, tady jde. Jde ti dozad! Ježiš, to je zas game, ty vlhoši. Nech. Střílej, doleva, dej mu hit. No, zablzo, vidíš, že to jde, vole. Ty prostě nic nesmíš vidět, vole, a pak něco dáš. Dobrý, vole, jdeme. Ježiši, co to zas bylo. Tady čvachta jeden. Čvachta za mojím tím. Přede mnou tak 10 metrů vlevo. Destroyera nevidíš tam. Ne, on ti střílí do okna. Ok, stáhnu se. Doprava běžím. Běžíkem je jeden. Jeden na vozíkách. V té bránce vpravo ode mě asi mě pušne a já umřu. Na most běží jeden. Na mostě. Na mostě, pod mostem hit. Dead, díky, mám ho. Dole jeden vpravo ode mě, Destroyer, pojď k nám. Já jsem blízko. Tady jeden.
Hit. Krvací. Přede mnou vpravo. Řezník. Nějaká broxna, mám pocit. Hit, běžte. Nice! Co ti? Nevím. Beru panty, kryjte mě. To bílí. On taky bílí. A jo, čisto, nádhera. A poslední tady je potřeba. Už to někdo asi je. Jo, je hodně daleko, no. Oranžové teď. Někdo běží k nám z vody, hlou, pravo. To hejmula teda mlaď. Jo, jsou přímo tady. Hit. Dead, hitka, hotovo. Ještě tam ve vodě, mhm. Tady. A ah, fuck. Zdolo, no? Za... nevím. Nevím, to není zhora. Střela tam barel, ať nic neslyší. V tom baráčku tady. A pod tím. Napal mu to hej. Nice. Má, jaké má ammo? Normální kompak asi. A mozin ty vole, pochal. Přímo do tebe. Dobro. A nic. Relentless. Ve vodě. To byl revive nebo to byl on? Ne, to byl někdo. To je ten třetí, jo? Zvedám. To už je tady jeden, ne? Ok, tak zvedám. That's nice. Tam lakanička někde. Tady lakanička.